Dobrý večer, jmenuji se Hojda František, jsem Český Budějovic. Navázal bych tady na pana kolegu. Prosím vás pěkně, řekněte jasně, komunistická strana demokratická strana či není? A nezlobte se, taková osobní otázka. Bývalí komunisté ve vašich řádkách vám nevadí, pane předsedo? Pan Škromach odpoví. Já myslím, že už tady hovořili všichni věci sociální demokracie, není řešit tady komunistickou stranu. To musíte zajít na jejich meeting a tam se s nimi musíte o tom pohovořit. Tady řešíme otázku sociální demokracie a pokud jde o volby, já vím, že tady samozřejmě zástupci komunistické strany tyhle ty, ale já nezlobte se, jako není věcí sociální demokracie, aby řešila problémy jiné politické strany, kterékoliv, je to úplně jedno. Každá politická strana bojuje o svůj volební výsledek a občan jako volič rozhoduje o tom, jak dopadnou volby a jak budou sestavovat koalice. My nejsme žádná chůva komunistů, to je potřeba si uvědomit. A jestli komunisté uspějí a budou schopni, ať se snaží. Ale my jsme suverénní politická strana, stejně jako každá jiná. A já jsem nikde neslyšel, že by jiná strana se starala o jinou politickou stranu. Ať se každý snaží uspět ve volbách a uspěje ve volbách, pak má právo hledat způsob vládnutí a prosazení svého programu. A sociální demokracie má zájem na tom, aby uspěla maximálně. A každý má to právo. Na druhé straně, já musím říct, že třeba, jestli jsme poučitelní vůbec, protože nedávno jsem mluvil s jedním známým, který říká, no, já jsem volil ty veverky a oni mě teda neuspokojili, je to takové špatné. A říkám, tak koho budeš volit? Ne, tak jsem si říkal, dobrý, možná, že teda bude volit stranu, která má díl než 130 letou tradici, u které se neuteče od zodpovědnosti, protože jsme tady před volbama a budeme tady po volbách. A on říká, no, budu volit Babiše. Přátelé, vážené dámy a pánové, podívejme se na historii zpětně. Tady nejdřív to byla ODA, pak byla Unie svobody, pak přišli Zelení, teď jsou tady veverky, Topka a další. Stále chceme nové strany, nové lidi a možná, že bych řekl i k odborům, a nejenom k odborům, ale i dalším organizacím, kde jsou lidi aktivní, kde vyvíjí nějakou činnost, zájmové organizace. Když přece to je prostor, jak ovlivnit, co se v této zemi děje. Nejenom jít jednou za 4 roky a zaplať pánu za to, že každé 4 roky minimálně ty volby jsou, to je velký rozdíl oproti těm 40 letům předchozím, kdy prostě nebyla možnost změnit nic, protože žádné volby nebyly, nebo byly, ale jenom formální. Dneska alespoň jednou minimálně za ty 4 roky můžeme k těm volbám mít a změnit, kdo tady v té zemi vládne, co se nám líbí nebo nelíbí. Ale je potřeba se neomezit jenom na to chodit k volbám a nadávat na politiky, teda na ty lidi, kteří se rozhodli být aktivní, něco v téhle zemi změnit. Samozřejmě i tady se najdou zhnilé hrušky, zhnilé jabka. Sociální demokracie, na rozdíl od jiných stran, se vždycky s těmito lidmi dokázala vypořádat. A ještě se vrátím k těm odborům, ale i dalším skupinám. Nejlepší cesta je nejenom ty strany volit pravidelně, ale do těch stran přímo vstoupit jako členové. Protože pak můžu ovlivnit, kdo tu stranu reprezentuje, čili koho má za předsedu a další reprezentanty, jaký ta strana má program a zároveň můžu taky ovlivnit to, kdo za tu stranu bude kandidovat. A ať se mi to líbí nebo nelíbí, slyším různé názory, jak se budou měnit systémy, ale já jsem zatím nenašel ve světě jiný systém, než systém demokracie založený na volné soutěži politických stran. Ale problém je, samozřejmě pokud není aktivita občanů, a já jsem rád, že dneska se konečně lidé dokáží zvednout, jít i třeba do ulice, i demonstrovat, a možná a i stávkovat, protože jako odborář jsem vždycky říkal, a statisticky se to dá dokázat, v Česku se málo demonstruje, v Česku se málo stávkuje. Pak nadáváme na to, že máme nízké platy, že máme špatné pracovní podmínky, ale to nikdo ze zhora nepřinese. Základní věci můžeme, ale to, co je, nebude jinak, pokud sami se o to nepřičiníme. A potom
pokud je lhostejnost, tak se může stát, že jsou zvoleny strany, jako jsou Věci veřejné, jako byla Unie svobody, jako je možná i Topka, ale i další, které mají pár set členů, jak říkával kdysi Richard Flatbl, mohou dělat sjezdy ve výtahu, když přijedou z prvního do druhého patra. Ale takové strany nemají žádnou zodpovědnost, takové strany samozřejmě tady za 4 roky nebudou. A na kom bude občan vymáhat plnění toho programu, ze kterým šli? Jaký program měli Věci veřejné a co dneska prosazují? Takže jenom tady chci říct jasně, že sociální demokracie je strana, která má tradici, byla tady před 130 lety, je tady i dneska, zodpovídá se ze svého programu a víme, že ne, všecko bylo ideální, nejsme 100% stranou, jsme normální chybující lidé, ale musíme se z toho umět vypořádat a hlavně nesmíme zapomenout na to, pro koho jsme tady, pro občany a pro lidi.